lidi, ten nám to všechno zkaže, ne. Ne. OK. Čau to lidi, tady vás chce pozvat kamarád Bezi a Andys na jednu velkou akci. Ej, tak. Co je? Tak jo. Tak jo. Čau to lidi, léto již máme za sebou. Omylem, tak to musíme zrušit. Léto již máme za sebou, ale ne, chceme... chyba, vole. Už zase. Tak boj, jo, už zase. Akce. Vole. Akce dvě. Jak? Čau to lidi. Akce dvě. Nemůžu to mluvit. Dvoj nasob. Čau to lidi. Asi, ty vole, dvoj nasob asi tady. Léto již máme skoro za sebou, ale... Ty vole, ten tady spíš za sebou. Zaspívá. Ne. Všem zkoušku balu, tak budu tak. Ano, takže moje bolinka. Samozřejmě, takže asi ani nepřemysme kolem jedlo. Zkusíme to naopak. Kruku. Lidi. Ten mění téma. Další, ten mi skakal do řeči. Balí. Balíči, pardon, ty jako mluví Andy. Ano, děkuju, chlape. Bezí, ten nikdy nepřekrcá nic. Ne. Ale měli jste začít, pane, ještě jste hovorili moc toho. Ale hovory, jo. Takže první, takže když, abych to překročil vlastně, protože Andy vám to skloní, řekne. Ale jo, řeknu, takže jsem Andy, ahoj, bacha na to, ale... To se musí snažit více dislike. Hejdi, klidně mu dávejte dislike, ale nic se nestane. On bude velmi rád. To fakt nějaký kanál. Ale mám kanál. Jenže on je tajný, to nevíte o tom. On ještě není ani založený, to je to. Já vím, že není založený, tak to není mý kanál. Ani. Tak proto se zapojím do něj. Do tohohle kanálu, aby jsem k němu vstoupil. Tímhle tím pádem se loučíme, jenže on by řekl nejradši pětkrát loučíme se, to budeme muset překročit trošku jinam, protože v Let's Play vždycky loučíme se pětkrát, tak to necháme být, ale musíme se snažit, aby jsme už ho nechali jednou loučit. Ano, takže nic, menší dislike, jasně. Ano, je to když tohle největší dislike, ale protože to je největší dislike, takže mě nemyslíme. Ano, já jsem ale pohroma, to mi nevadí, já jsem satanský muž. Knout? Dole pod video? Ano, dole, tamhle dole na tu červenou čáru. A ne na červenou čáru. Na červenou, tu odebírat.